Tak takhle to dopadá, když nesedějí kilometry a každý jel úplně nikam jinam. To je sestavička. Jenom my jedeme furt správně. Ale vy jste jeli tím zavřeným? Jeli jste tím zavřeným, no my taky. No, my jsme to objížděli jako bytomci, co se penalizace za zákaz vjezdu. Ale my jeli podle mapy, vole. Já jsem jel taky podle mapy. Jeli podle mapy a počítaj se kilometry, takže je to dobrý. A víš co? A nám to sedí! Jo! No jo, ale nám to sedělo v podstatě. Hele, už mi jí dovolá. Víte, kde máme podbučovat? Podle šipek, jo? Hele, Luky. Táta. Počkej, já věřím, to bude rychlovka. Tati, prosím tě, nemůžu, zavolám, čau. Nemůžu, nestíhám, nemůžu. Zavolám. Ale a přičítáte si kilometry? Ty si nepočítáte, co? Ale jako my si počítáme, ale v té objížďce jsme se ztratili, protože my jsme tu objížďku neprojeli jako vy, ale jsme objížďku neprojeli. Aha. A odtaď jsme se ztratili, do té doby to fungovalo. My jsme ji projeli. Ale tady potom... to je možný! Tohle mě možný! Není, nebuď nešťastná. Užívej si to. Krásný den. Mám do prdele, jako svítí učíva, sluníčko. Jako no. Jak píča. Vidíš to? Musíš si to užít. Ty vole.